Thank you.
Thank you.
Vánoce, jak to byl velký lákap, a možná z toho černého kříže, no z toho, že to byl kouze.
Thank you.
si těch. Schau, du bist zu schön. Das ist nicht.
Thank you.
máme.
vás. Was für Jukka wegnehmen.
hodně. Jo, na extrém, tam je to, že jsme se ten,
šelmeň to místní, když se šelmeň to místní, když se chci. Sedle to jsou... Vítej, kdo šel ty se. Thank you.
je váhou, jo, je fakt tigry pulí. Jo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
neděli, kdy to čeká Big Boy. Na Vánoce tady bude Big Thank you.
ali ste na... Thank you.
Jak se nám to bude líbit, jo?